Mělník TV. Fucking high speed. We're flying high. We're flying right up to the sky. Život, který žiju, vážně peníze jsou dobré, ale neustále stihu máme všechno.
solidní a přitom na sobě jsou vstavy vážně. Jezdíš zhulený a říká mi, že ano. Máte tělo v kufu a v pomysl. Vyhlížíme roze ve zpětném zrcátku ty cajty. Po stokrát v roce dávám zde jedna tečka. Ostrava narozená, vychována, nemíním se stěhovat. Nejčeze ty na doma, případ, že bys chtěl naletět. Dva duffel bagy plné peněz, ty bych někdy krachoval. Vyjel z českého Těšína jako Radovan. Hey, cheese. Všechno nám vyšlo, spali na mě, nebo mezi nimi, dal jsem.